Čaues, ahoj, vítám vás u druhého pokračování mýho videa o autogramech. Pokud jste neviděli první část, tak určitě se na ní podívejte. No a teď se pohodlně usaďte, protože se vrhneme na druhou půlku tohohle krásného alba. Jdeme na to! Minule jsme skončili s Samuelem Lee Jacksonem. Dneska pokračujeme s zpěvačkou Zarou Larson. Tohle je podpis, který je získaný přes e-mail, a čili vlastně dá se říct, že nemá až takovou hodnotu jako ty, který si získáte buď osobně, na což dneska taky dojde, a nebo svým vlastním dopisem. Tady už je jeden z těch vzácnějších. V televizi teď běží série filmů o Pirátech z Karibiku, no a tenhle herec, Martin Kleba, tam hraje Martyho, malýho Martyho, takovýho toho záprtka, co vystřelí z bazuky a ono to odhodí. To je on. Hrozně rád jsem, že mi přišla herečka Whoopi Goldberg. To je vlastně jedna z nejznámějších černošských hereček i vlastně zpěvaček, protože ona třeba ve filmu Sestra v akci i zpívá, takže Whoopi Goldberg, za tu jsem opravdu hodně, hodně rád. Tenhle ten podpis bude jednou hodně vzácný. Bohužel herečka Rosemary Harris je už hodně stará. Ona byla stará, i když byla jako teta May ve Spider-Manovi. No a dneska je starší ještě o nějakých, nevím, skoro 20 let. Takže mazec. Vrátíme se k Pirátům z Karibiku. Tady vidíte herce Kevina McNallyho. Bohužel, i když tady je takhle Jack Sparrow a je v centru té fotky a mohlo by to vypadat, že je tam podepsaný Jack Sparrow, tak je to aspoň pan Gibbs. Jacka Sparrowa bohužel ve svý sbírce nemá. Toho jsem prošvih v Praze, ale byl jsem takhle blízko jsem byl tomu, abych ho získal. Tenhle podpis vlastně ani nepočítám jako podpis. Když mi přišel zpátky Neville Longbottom, neboli herec Matthew Lewis, byl jsem pěkně naštvaný, protože podpis je vytištěný, ještě na poměrně nekvalitní fotce a rukou je tam dopsaný tu Aleš. Řekněte mi, proč, když už ten někdo, ať už to byl on sám nebo nějaká jeho sekretářka, proč tam ten podpis neudělali taky, ať aspoň jsem si mohl myslet, že je to od něj. Ne. Prostě tohle to mě hodně nasralo. Za to tady máme herce Tima Allena. Tim Allen, ten mi podepsal dvě fotky, posílal jsem mu, jo, vlastně jenom dvě, Kutil Tim, Santa Claus, vynikající. Tak a teď jsme ve světě Harryho Pottera. Herečka Miriam Margolyes, která dneska už bohužel není tak jednoduchá získat. Já jsem jí posílal svoje fotky, ty se mi bohužel nevrátily, ale vrátila se mi tahle jedna její předepsaná. Herečku Miriam Margolyes znáte jako profesorku Pomonu Prýtovou. No a druhý tady z Harryho Pottera je Riz Ahrens, ten stvárnil Xenophiliuse Láskorár. My ho taky známe třeba jako Čas z Alenky v říši divů za zrcadlem, a nebo jako Lizarda z Amazing Spider-Mana. U Marvelu budeme pokračovat. Robert Redford z Kapitána Ameriky. Tenhle podpis jsem koupil a to je herečka Geraldine Chaplin, neboli dcera Charlieho Chaplina. Geraldine Chaplin hrála v několika filmech a například i v mých oblíbených detektivkách se slečnou Marplovou, vlastně jednak i v té novodobější, kde hrála ještě Geraldine McEwan, ale jednak i v té starší, kdy slečnu Marplovou hrála Angela Lansbury. A ta je v mý sbírce taky. Dočkáte se. Oscarový herec Michael Caine. Natáčel v České republice film Jan Žižka, ale bohužel mně se podařilo ho získat jenom dopisem. No ale aspoň tak, ne? Harry Potter. Buď zlatá dáma. Herečka Dawn French. U Harryho Pottera zůstáváme, protože jak vidíte, tady je dráp. No a tady je i podepsaný v civilu. A to, co vidíte vedle, to je podpis, který jsem získal osobně. Herec Billy Crudup byl minulý rok v Karlových Varech. A byl tam taky s herečkou Patricia Clarkson, u který se mi podařilo získat tenhle podpis osobně a tenhle, takhle na noviny. No a tenhle ten třetí mi ještě z Karlových Varů přišel poštou. Takže velmi, velmi dobrý úlovek. Na poštu jsem musel spolíhat i teď s dovolením přeskočím jednu stránku.
na Julianne Moore. Bohužel se mi nepodařilo ji získat osobně, i když jsem ji viděl. Viděl jsem ji jak na červeném koberci, tak u Grand Hotelu Pup, ale naštěstí mi přišel aspoň takhle ten podpis poštou. Teď se vrátím, tady je herec Derek Jacobi. Vy ho znáte z několika filmů, já jsem si ho třeba vlastně nechal podepsat na fotku z Vraždy v Orient Expressu, z nejnovějšího Hercula Poirota. Můžete ho znát třeba taky z Gladiátora, z Tomb Raidera, nebo Královy řeči, Zlatý kompas a tak dále. A koho už jsme viděli vedle Julianne Moore, tak je herečka Hayley Atwell. Vy ji znáte jako Peggy z Kapitána Ameriky. Tady je zmíněná Angela Lansbury. Trošičku mě mrzí, u ní jsou dvě šance na úspěch. A to je buď taková, že vy pošlete dvě fotky a obě dvě se vám vrátí podepsané, a nebo, bohužel jako je ta moje varianta, se vám ty dvě fotky nevrátí a vrátí se vám jedna, kterou ona předepsala. Je to teda pravý podpis, ale bohužel na fotce, kterou jsem já neposlal. Ale co, nevadí. Vedle jsem koupil Paris Hilton. Tohle je herečka, kterou znáte třeba z filmů o Fantomasovi. Herečka Milène de Montjoie. Já jsem jí ale posílal dvakrát. Jednou se mi obálka vrátila. Normálně celá, tak jak jsem jí poslal, tak se mi vrátila s tím, že adresát neexistuje. Kam OK, aha. Všem se na fanmailu vrací, jenom mě ne, protože neexistuje. Říkám, tak tady se někde stala chyba. Tak jsem byl nasranej a natruc jsem to poslal na tu samou adresu, na to samý jméno, ještě jednou. Existuje. Tohle podpisu si velmi vážím. Herečka Natalie Tena. Natalie Tena byla už několikrát v Česku. Jednou byla na Fabiofestu a jednou byla v Barandovských ateliérech. Já, protože občas dělám dubbing a občas i na Barandově, tak jsem tam zrovna náhodou byl. A měl jsem pár minut volného času, říkám, co budu dělat. Projdu si ateliéry. Třeba narazím na někoho, koho bych rád potkal a tak. No a sotva jsem vešel do toho areálu těch ateliérů, tak jsem viděl, že se tam opravdu něco děje. Něco se tam asi evidentně natáčí. Všude bylo spousta aut, spousta takových těch přenosových dodávek, sekuritáci. No a u jednoho z těch aut stála červenovlasá herečka, obklopená čtyřma sekuritákama. Když jsem po 10 vteřinách pochopil, že by to mohla být herečka Natalie Tena, a vydal jsem se za ní, tak ona zrovna típla cigaretu a zacházela pryč. A než jsem stačil cokoliv udělat, už mě drželi sekuritáci a odváděli mě pryč. Takže to bylo hodně, hodně k nasrání. Nicméně všechno jsem jí to napsal do dopisu a ona mi potom napsala thank you for your lovely letter a tak dále a tak dále. Takže Natalie Tena, Nymphadora Tonksova. Tenhle podpis jsem koupil a poměrně zalevno, jsem za to docela rád. Herec Michael Shannon, který ho znáte třeba ze Supermana, z Muže z oceli, kde hrál generála Zoda. Tenhle podpis už jsem nepochybně ve videu ukazoval, protože to je jeden z těch, kterýho si vážím snad úplně, ale úplně nejvíc. Karen Gillan. Neboli Nebula, neboli... jak ona se jmenovala v tom Jumanji? Nevím, ale je tady. Ona totiž natáčela v Berlíně. Což dalo by se říct, je kousek odsaď, jo? Ale přeci jenom jen tak se nezbalíte a nepojedete hledat herečku do Berlína. Já jsem vlastně, když jsem to zjistil, že tam natáčí, tak jsem se rozhodl, že jí tam pošlu dopis. Bohužel jsem ho měl pořád doma, nějak mi to prostě utíkalo. A potom, když jsem si na to vzpomněl, tak zbývaly 3 dny do toho, než ona tamto natáčení měla končit. Tak jsem běžel na poštu, říkám, já potřebuji, aby to tam bylo zítra. No, ale to si připlatíte, kandu, prdele. Připlatil jsem. Ještě, že jsem to udělal, protože ten dopis tam opravdu došel ten další den a ta Karen neskončila za ty 3 dny, ale už za 2 dny. Skončila prostě 2 dny potom, co já jsem jí tam ten dopis poslal, takže byla velká klika, že se to stihlo. Tohodle herce jsem koupil, stejně tak jako ty další, ale v podstatě dobře jsem udělal, protože získat Benedicta Cumberbatche není úplně jednoduchý. Tady máte i certifikát o autentičnosti, což máte i tady u
kompletních strážců galaxie, kde vidíte Rocketa, čili Bradleyho Coopera, Gamoru, Zoe Saldanu, Chrisa Pratta, Star-Lorda, je tam někde i Groot, je tady Vin Diesel, Drax, neboli Dave Bautista, no a k ním je navíc ještě Thor, Chris Hemsworth. Samozřejmě u všech je podpis ověřený, je získaný na premiéře Endgame a já, protože to pro mě má obrovskou cenu, tak prostě tomu věřím. Věřím tomu, že je to pravý, stejně tak jako tenhle ten další, ten je získaný na té samé akci, zřejmě od toho samého sběratele, a tam vidíte Black Panthera, Chadwicka Bosemana, Hulka, Marka Ruffala, ten má teda podpis tady dole, Elizabeth Olsen, Scarlet Witch, no a tady nahoře je podepsaný Ant-Man, Paul Rudd. A tady následuje Sophia Loren. Vedle je tenisová, ne legenda, ale velmi dobrá, známá světová hráčka Kiki Bertens. Následuje herec Martin Sheen. Táta Charlieho Sheena, strýček Ben z Amazing Spider-Mana, no a taky ho znáte třeba ze Žhavých výstřelů a tak dále a tak dále. Podepsal mi dvě fotky, z nich jednu jsem věnoval. V televizi teď kromě Pirátů z Karibiku taky běží Prci, Prci, Prcičky. No a z nich taky můžete znát herečku Menu Suvary, co by Heather. Velmi si vážím tohodle podpisu. Herečka Jennifer Lawrence mi podepsala tři fotky, z nich jedna je asi ta pro nás, Marvel fanoušky, úplně nejvzácnější. Na další stránce je Sir David Attenborough. Tohle pána znáte jako toho, kdo nejčastěji a vlastně asi úplně nejlíp natáčí dokumenty o zvířatech. Hodně moc toho o nich ví, on byl jednu dobu i ředitelem celé stanice BBC. No a vedle dnešní Batwoman, která přišla úplně nedávno, to vlastně bylo minulý týden, přišla Ruby Rose. Tady je jeden z dalších vzácných autogramů. Zpěvačka Tina Turner. Teď jsem tady měl dlouhou sérii Harryho Pottera. Tak, jak to přicházelo přesně za sebou, což bylo naprosto dokonalý. V jednom týdnu přišly tři dopisy. První z nich byl od herečky Sophie Thompson. Tu si určitě pamatujete jako Mafaldu Hopkirkovou z Harryho Pottera a relikví smrti první části. Remus Lupin, David Tulis. A konečně dlouho předesílaný Kent Branagh, dnešní Hercule Poirot v Harry Potterovi, Zlatoslav Lockhart, taky režisér Thora. Od něj přišel i tenhle ten dopis. A zatím poslední v mý sbírce herec Peter Mullen, který hrál jak Sliho, taky v Harry Potterovi relikvích smrti první části. Obě dvě fotky krásně věnovaný. To je zatím vše z mýho zahraničního alba, i když spousty dopisů mám ještě na cestě a ty vám ukážu zase někdy příště, nebo je budu postupně ukazovat v dalších videích. Já doufám, že tím, že jsem vám ukázal celý svý album, tak jsem vám udělal aspoň trošku radost a že jsem vás trošičku motivoval k tomu, aby i vy sami jste poslali někoho z těchto herců nebo někoho úplně jiného a pak mi dali svoje tipy. Budu jedině rád. Mějte se moc pěkně a těším se na vás do dalšího videa.